Vsetínské fotbalové Ačko hostilo na domácím trávníku na Tyršově ulici celek FC Morkovice. V krajském přeboru se průběžně drží Morkovice na předních tabulkových příčkách, zatímco Vsetín, který hraje ve světle modrých dresech, se potácí ve spodní třetině tabulky. Tomuto v uvozovkách rozložení sil odpovídali také herní projevy obou mužstev. Vsetín první branku inkasoval v 19. minutě a další přišla z nařízeného pokutového kopu ve 39. minutě. Ve druhé půli sice domácí ukázali o něco více ze svého fotbalového repertoáru. K rozvlnění sítě hostů to ovšem bylo žalostně málo. Nepříliš pohledná hra, která se po většinu času sestávala hokejovou terminologií řečeno z boje o střední pásmo, nemohla uspokojit ani toho nejméně náročného fotbalového fanouška. Ke konci utkání už diváky více zajímal průběžný stav hokejového duelu Česko-Slovensko na mistrovství světa, než dění na trávníku. Výsledkem 2-0 si Morkovice srovnali bodový stav s Boršicemi, které jsou na první příčce tabulky. Vsetín je na 12. místě a má bodů 32.